Takže čau lidi, tady je Hidden Person a dneska tady je tutoriál, jak se nainstalovat Five Nights at Freddy's 4. Takže, pokud nemáte, tak si nainstalujte torrent na jejich oficiální stránce torrent.cz. Pokud máte torrent, tak jdeme na samotnou hru. Takže samotnou hru jsem vybral ze serveru dopiratebay.com, dáte top 100 hry pro PC a tady máte, počkejte, Five Nights at Freddy's 4. Nebojte se, jestli to nenajdete, link budete mít v popisu videa, takže nemusíte nic hledat. Dáte get this torrent, spustit aplikaci. Já dám ne, protože už ji tady mám stáhnutou a vám stejně stáhne. Zavřete, až budete mít hru staženou, přejdete do místa, kde jste to nainstalovali, v tom případě té stažené soubory Five Nights at Freddy's 4, otevřete složku. Takže jediná věc, co uděláte, tak tady tu aplikaci Five Nights at Freddy's 4 přetáhnete na plochu, kam chcete. Já si to namyslím sem. A to je vlastně úplně celá věc. Tak, lidi, tady to zavřete, složku můžete taky tady instalovat a už máte Five Nights at Freddy's 4. Já vám to ukážu. Dvakrát rozkliknem a už nám to běží. Já to mám takový, to je nějak blbý, mě ta hra běží, že mě nějak zvětší, když tu a tak, ale mělo by to běžet úplně v pohodě, dáte continue. Já jsem to už chvilku hrál, musím přiznat, je to fakt pecka. Nebo hrál, udělal jsem ze začátku takový menší tutoriál, ten uděláte a jo, a tady jak vidíme, už jsme ve hře lidi, vidí Duran a no to je jedno lidi, já už to nechám na vás, tak doufám, že se vám tutoriál líbil a zatím čau.